Sponzorem tohoto videa je Lio Nano, i beznikotinové vapíky s fantastickou chutí. My děkujeme za sponzorství a vy si užijte dnešní video. Jako rodinu, nevím s kým, nebo ty hokejisty. Nebo hokejisty teda vlastně, no. Jedeš, po dvou jedeš a jedeš. Jo, to oni jako chtějí mě tam, no. Ty vole. Ne, počkej. Vyperlil to normálně. To chtěl slyšet, že jo. Ale jsi hnusná, obyčejná, ale... Tady na mě fluše. Takže obyč. To si přidali genetický informace vlastně. Bože, jo, jsem to vyhrála celkem. Ahoj, právě sleduješ další díl podcastu Na rovinu. Opět zítra jsem na videu a dnešním hostem je Veronika Vobecká. Zdravím. Čau. Velký aplaus. Ano. Aplaus, to počuješ, tlaskáme tady ještě párkrát. Ano. Veronku, to tlasky taky. To je kvůli zvuku. Jo, zkoušíme. Veronko, začneme asi teďka s o víkendu. Veronko. Veronika. No, chci skorovat. Teďka si na o víkendu maturák, že jo? No, bylo to ve středu, ale nevadí. Ale tenhle týden. No, dobrý, tak detaily. A proč je maturák ve středu? Tak v Praze tady je hodně škol. To není jak na vesnici někde, kde můžou si to dovolit o víkendu. To soudíš, jo? Jakoby, ne, ale jenom říkám, on to nechápe asi tak. To bych pověděla normálně, ale úplně jak myslím. No, užila jsi to? Jo, byl to hezký večer. Byli tam všichni, kteří jsem chtěla, aby tam byli, kámoši, rodina. Bylo tam si moc lidí, ale... Outno. A stalo se něco zajímavého? Na plese. Aha. Spoustu lidí říká, že to je třeba jejich zatím nejlepší den života. Ne, jako bylo to hezký, ale nic zajímavého se tam nestalo. Nic špatného se nestalo. Jako pokud to nemá prostě po tom plese pokračování, že jo, chápem se, tak to asi není úplně tak zajímavý. No tak pak byla after a my jsme jeli v půl třetí domů. Jo, takže... A kdy byla after? V Retru. V Retru? To znáš? Ne, slyšel jsem asi za nebyl. Nebyli jste v Retru. Ale měla jsi hezky šaty. Ale Verčo, počkej, tak jenom ještě, než bychom vlastně jako začali, tak jak ty by ses vůbec jako popsala? Jako třeba lidi, co tě neznají, tak jako... Souvětí nějak. Jak by ses prostě popsala, kdo seš, co děláš, prostě... Proč tě tady vlastně dneska máme? No tak, to já se mi napsali. No tak ale z nějakého důvodu asi, že jsi někde veřejně jakoby vidět, známa, tak jak by ses popsala, co seš, co děláš, jako třeba? Jako abych neřekla, že jsem nějaká influencerka, nebo jako jo, vy asi jo. Ale máš nějakou spolupráci, jo? Ne? No jako jo, ale já to neberu, tak někdo to bere úplně ještě v jiném měřítku, jako točí takový ty mluvený storíčka a všechno tam fakt každý den cpou prostě a to já nějak jako nedělám a moc jsem si ani toho nevšímala, že bych ty lidi nějak ovlivňovala, ale ovlivňu, pak jsem si to jako všimla ty holky. No prostě točím na TikTok, tak 2 roky, ale už jako díl prostě točím na sociální sítě. Máme to nějaký tvoje video, starý. No a jo, tak to už jako třeba nevím, od 13, když bylo musicly, tak jsem měla musicly, ale až na tom TikToku se nějak rozjelo a na Instagram normálně dávám takhle věci. No na YouTube netočím. A chodím do školy, pracuju a tak, no jsem normální. A co studuješ a pracuješ? Studuju ekonomický liceum, teď maturu, no. Co maturitka? Maturitka bude asi trošku těžší, ale věřím češtiny. Si. A z čeho maturuješ? No tak, čeština, angličtina, němčina, ekouč to. Máte nějaký úlevy nebo už ne? Ne. Ty jo, ty... Oni už nemají, no. Dneska se všim všude tenhle rok, no. A tak počkej, slovky už jsou příští týden? 24. jsou první, jakoby to, ale nejsou slovky. Tak už jsem někomu slyšel, že... Jo, někdo to má dřív, no. A co, knížky přečtený? Jsi naučený 20? Jedna knížka. To je dobrý. To si vytáhneš. Farma zvířat. Ta je skvělá, ta je skvělá. To je strašný, je to všechno teda strašný. Ne, ta je skvělá. Farma Montrealu. No. Ne. On neví, ten jde, to mu se nenašlo vůbec. No, nešlo. Ty kouká, jak z jara, ty vole. Já maturitu mám, moc bych se nesmál. No, tak... Pojďme z bod Montrealu, hele. No, ty krávo. Kde ještě pracuješ? No dělám hostesky. To asi tu agentu. Ty jsi nebyl na Klešku jako hosteska? Protože jsem byla na Slavě na repre, na fotbale. To se strašně moc lidí ptalo, prej na tebe, protože tam nejseš. Protože tam byly, ty děláš pro Fortunu, že jo? Že tam byly holky od Fortuny a... No, já jsem byla ty nějaký dvě Kleška předtím a teď jsem byla radši na fotbale, to lepší. Jo, jako lepší peníze. Ne peníze, ale lepší. Máš ráda ten fotbal prostě. Jo? Mm-hmm. Ne, jako, ne, že mám ráda fotbal, jako mě, já nevím ani ty pravidla, mě je to prostě jedno a tam chodím kvůli, i na ten hokej kvůli těm penězům prostě. No, ale pak jako je tam dobrá atmosféra, se pak můžeme koukat na ten zápas, takže je to prdel. No, co teda bere víc, fotbal nebo hokej? Fotbalisti nebo hokejisti? Jako hokejisti. Fakt? Jako už dřív to bylo takový jako
třeba 4-5 let zpátky to bylo jako že hokejisti, jako všichni chtějí hokejisty, ale nevím, asi je to i nějaký takový zábavnější pro mě ten sport, jako když už na to čumíš. Fáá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 
Ne, jako já zase radši hokej, asi na koukání. Na koukání, takový rychlejší, to tam víc ty góly. A to jsem hrál 17 let fotbal, ale mám rád radši jako na koukání hokej, fakt, jako je to, ten fotbal je nuda taková. Je to takový pomalý, než přeběhnout to hřiště. Jo, já si koukám i na NHL třeba, nebo takhle. A ty máš vlastně tetování, ne? No jasně, Red Wings, dělal jsem velký fanoušek jako toho, takže... A tady, ne? Tým? Tady mám to, no. Jinak to mám straně vždycky. Tady. No. Už se to má, to také Jirku. Ne. Tam je DS napsáno. No, a to je právě, jestli znáš jako hokejový tým Detroit Red Wings. No tak to je vlastně D a první a poslední písmeno, Detroit Red Wings, jo, DS. Lže. Ale tak je to moje bývalá, no. Ty se děláš prdela, já už to sežrala, jsi na vyjákem, ty vole, a já. To jsem vždycky říkal svým všem holkám, že, s kterýma jsem chodil, chudáci. Tak aby jako nebyli jako nasraný. Tak to se dávalo stranit, ne? No, tak já jsem to nechtěl, to bolí docela na tom krku, takže jsem se na to vysral. Ale že to dobře vyšlo, že já fakt jako fandím tomu hokejovému týmu jako Detroit Red Wings, jako že fakt mám tady Red Wings, jakože fakt jim fandím. A ono to pěkně vyšlo, že ta holka se jmenovala jako DS. A jak dlouho jste spolu byli? 3 roky. Tak to ne, jako na tetování. No, ale dávali jsme si to takový to, že jsme byli zamilovaní, že jo. A Verčo tady úplně celý ty, Martin, Vašek, David. Já nemám žádný. A chceš? Ne, já nevím ani, co bych si vytetovala, nechala, ale třeba to bolí. Třeba Zběněk. Jo. jo. Bolí to, nevím, nesnáším odběry krve. Tam chodí se mnou máma a drží mě za ruku, takže... Tak to bys asi nebyla dobrý adept na tetování, to bych to no. asi trošku nezvládla. Jsi takový jako mamá, ne? Lehce, nebo nejsi? Jo, já jsem na mámu hodně fixovaná, jako... Máš tátu, nebo nemáš? Jo, mám, ale... Bydlíte spolu, nebo? Ne. Jako oni spolu jsou a to jako nechci rozebírat, ale prostě nevidí s náma, jakoby v Praze. Ale jako normálně ho vídám a na mámu jsem fixovaná už od mala, no, jako jsem mamánek. A jako kdyby se něco stalo, nevím, co bych dělala bez mámy, jako. Takže si natáčíš ty TikToky, ne? Občas. Jo, ona prostě jako dřív to moc nechtěla, ale jako, že jí to nepříjemný se natáčet, ale jako pak vidíš, že to je sranda, ona kouká na ty TikToky, ona zná všechny, ona vždycky, no viděla z tohle, z toho, ona říkala, no viděla z tu Sabinu s tím, jak už oni to zveřejnili, jako že jsou spolu veřejně a takhle, a já, no a prostě dobrá máma. Kouká takhle na TikTok. A to máš mladou, ne, mamku docela? Není, je... Ne. 56, myslím. No ale já mám ještě jakoby... A vybrala mladší teda, no, jako na videí. Já mám ještě Segru bráchu a ty je 33 a má dítě, no. Aha, takže aha, jako... jo, takhle. No. To vypadá dobře, mamka teda. A že jete jenom s mamkou spolu, jenom vy dva, jo? Jo. Jo? V pohodě, jako takový vztah. Jo, já mám jako... Dřív třeba jsem jí jako... Když jsem někam chodila, tak jsme jí jako mlžili, jak je to, tak to se nevyplácí. Ale máme super vztah, já jí nelžu, všechno si říkáme a ona mě pak prostě všude pustí a tak. Jako já si myslím, že máme skvělý jako vztah a to i ty lidi na tom TikToku píšou, že by chtěl mít takový vztah s mámou, jako že třeba někdo nevychází s mámou, tak no. Já taky vztah třeba nemám úplně s mámou, no. Já jo. Jako mám kamarádský vztah, ale úplně to není o tom, že jako bys s ním chtěl trávit tolik času, já nevím, já jsem o těch rodičoch odfixoval. Já taky, víš? Já taky to mám. Já jsem se brzo odfixoval, tak já jsem taky už odpadl. Taky jako miluju rodiče, to je jasný, to asi každý, ale jako nemohl bych s nima moc jako Já si třeba nedokážu představit, že bych před mamkou natočil TikTok. No já taky ne, no, já taky ne, no, já taky ne, no, jo, mně by to bylo hrozně trapný. A taky třeba, kdyby jsme byli holky, tak... Jasně, holky to mají trošku jiný, taky si myslím, no. Ale hodně holej má, jako tu máma jako nejlepší. Jo, tak to je jasný, to jako... A tebe by třeba nelákalo, Verčo, jako bydlet sama, jakože i z toho důvodu, víš, jako byť tak jako mít takový ten v uvozovkách klídek, a třeba, kdyby jsi našla nějakýho kluka... Tak já si myslím, no tak... Sama jako bych se chtěla stěhovat, ale ještě ne, tak ještě prostě ne. Ještě jako na to čas a dokud můžu být prostě s mámou, pak prostě s ní už nebudu jako celý život, takže ať si prostě užiju co nejvíc a jo, pak bych jako chtěla bydlet sama, ale takový to, jak si najdou teď všichni nějaký vztah a jsou spolu jako měsíc, 2 měsíce, 3 měsíce a už se spolu hned jako stěhou, nevím, jasně, je to no. Takový za mě tyhle. Na to tady, jo, sorry, tak asi vyzva. Ne, ale fakt se mi to teď stává. Že mám teď kámošku, že se baví, prostě jsou s koukem spolu 2 měsíce a ona jako, že se budou spolu stěhovat. Jako, jo, jo. Jako ona se toho nejvíc pozná, jo, jestli si jako sednete, ale prostě... Jo, pozná. Ale i máma prostě říká, že to je šílený, jako na to máš pak celý ten život, to prostě už budete spolu celý život, jestli spolu zůstanete bydlet. To je pravda. Proč... Máma si trochu jako drží, aby tam Ne, ona právě říká, jako tak, ona už je z těch kluků úplně hotová, jakoby, že, že si hledám, ne. A hledáš si vyložení. Už viděla jako, že... i nějaký kluky, jako, ale ona vždycky pak,
ať už se najdu někoho normálního, nějaký hodný kluky, ať už prostě nehledám nějaký debily, no. No takže jak to máš ty s těma borcá, protože já jsem vždycky na TikToku viděl, že vždycky jsi měla jeho éru, jako vždycky točila s hrozně dlouho s jedním, pak s jedním, pak s jedním. Já si tím netočila. Netočila. Viděl jsem dva hokejisty, toho Slavkovskýho. Ale tak s ním jsem... To je Ende, to nebudem rozebírat. A pak toho... Jágra. Sasmin. Jo, ten. Sasmin, no tak to je jako... Já ho znám už dlouho. Ale prostě pak jsme točili, jak oni dělají ty party, tak jsme točili nějaký ty videa a prostě jsme věděli, oni ty lidi jako tak mysleli, že spolu něco máme a že když natočíme ty videa, tak to bude mít prostě views, ale jako by reálně jsme spolu nic neměli, ani jsme nikam spolu nechodili. Nechtěla ne, ne, ne. Jako mě se líbil předtím, pak jak jsem ho nějak tak poznala, on co s těma holkama a tak, tak prostě nějak mě už jakoby omrzel, ale... No, povídej. No, ale prostě ty views to mělo, no, takže. Ale ty lidi si fakt mysleli, jako, a co ten Alek, a já to bylo jenom na video, prosím vás. No. A máš ráda jakože hodný kluky, nebo máš ráda jako trochu zmrdy? No, spíš ty zmrdy, no. Jako prostě má to to má prostě něco do sebe, tak no. Tak ještě vidím. Já jsem hodný. Prostě ty hodný kluci, nevím, no vždycky jako, to jsou kamarádi, to řekneš, no on je milý, ale to prostě, no, jasně, to jsou kámoši prostě. A není, ale je to takový blbý, ne? Trošku, když si vlastně když se na tím zamyslíš, logicky. Je to debilní, jako to je blbý, i máma mi říká, jsem i ty lidi na tom TikToku pak píšou, no to jako se nediv, že pak tady no. Si hledáš prostě kretény, ale... Moje ty hodný kluci prostě to tě jako nějak nepředstavuje, no. To je nuda prostě. No. Máš tu záchy na krku tady? Ne. Ne? Já jsem si dál to vlastně, já jsem si říkal. Ty kráso. Já myslím, že ještě nedává, kámo. 13 minut točíme. Ne, to mě se jako spíš zajímá. Máš tady teďka nějakého borce, jako nebo máš? Rozjednanýho? Ne. A rozjetýho? Ne, nic. Ani teď jako dlouho jsem ani s někým nebyla, na nějakém randíčku, nic, no. A chtěla bys už? Já kolik, asi ne. Vlastně? 19. A chceš jako vztah nebo nějaký takový, jako já bych chtěla hrátky. Ne, hrátky, já už si myslím, že už toho bylo dost a jako furt toho jako jsou nějaký kluci a dost. Tak jako, ne jako takový ty jako chci tě, nechci tě, bavíme se spolu, nebavíme se a takový tohleto, ale jako kdybych se našel někdo jako s kým by to šlo, tak bych jako se tomu nebránila, ale takový to, že do toho vlítnu jako. Hmm. A kolik jsi měla kluků, jako by bys měla říct jako vztah? Nula. Nula? Jsi neměla vůbec ne. Jako nějaký vztah, jo? Ne. Tak jak jsi byla? Ty jsi třeba nebyla ani měsíc jako s klukem, jo? Přísahám. A body count kolik, 20? Co? Body count, body count nevím, přes 5 nejsme. Nejsme přes 5? Ne. Nejsme přes 5. Takže dáváš si na to jako bacha velký, jo? No jako, no ne, že bacha, to není, ale jako já nevím, když bych chtěla, tak se tomu nebráním, ale prostě tady dneska ty kluci nejsou. Dneska určitě se tam dostaneme víc. Dneska večer to bude 8. Nesměju se. Ne, to byla strana. No, ale grace. Ne, počkejte, že... Ty vole, pět, to jsem to nečekal. To ale dobrý, já jsem taky čekal, že teda... A jako kolik si myslíte, že mají jako holky v dnešní době, nebo... No právě, že víc. Mají holky v dnešní době? No. Moc. Šílený. Moc. Hnus. Jo. Proto jsem překvapený, já jsem myslel, že máš tak třeba kolem 8, 9. A jakože bylo jakože něco třeba jako rozjednanýho a že z toho třeba na poslední chvilku couvla? Jakoby já jsem se takhle třeba tahala i minulý rok jakoby s tím klukem už třeba 2-3 měsíce a bylo to všechno fajn a takhle. A můžu říct jako... Kdo to byl? No. O, ne, to on by se ani nepřál, on má teď jako holku. Takže... A známe jako? Ne, ne, ne. Ne? Jako je hokejista, ale prostě to je jedno. No a bavili jsme se a takhle a prostě, nevím, jak chodím na ty hokeje, že tak tam jsme se nějak viděli, protože tam taky chodil se koukat a tak. No ale pak prostě jsme byli třeba v kině a takhle a on už, co jsme byli takhle poprý, jako s sebou, jakoby spolu oficiálně venku, tak už nám je pak jako, že mi chce dát prostě pusu, nebo víš, jako, já jsem prostě nechtěla, prostě jenom objím až tu, protože já to takhle nemám prostě rychle, protože když je to takhle rychle, tak mě to přestane bavit. Jasně, no. Já prostě musím to takhle natojit, jinak je to prostě nudný. No a on úplně jako, že mu není jako 15 a že jako on tohle to potřebuje a takovýhle keci, ale jako, a já co s tím mám dělat, takový keci debilní, jako... Ty vole, jako, na jednu stranu tak... jako když jsi někde jako, jo, viděli jsme se dřív, pak jsme byli poprvý spolu v kině a on už hned jako, že se jako, že mu mám dá pusu, prostě, no a tak a prostě já to takhle nemám, ale on prostě nemohl pochopit, že já to tak nemám. A jak prostě. Teda máš ty? No prostě jako takhle můžeme někam mít ven tohle, ale třeba nevím, po třech, po čtyřech vencích, jako že si dáme pusu nebo tak, jako a pak se to až takhle jako natahuje. Že prostě to je chudák musí tyhle nejdřív kafíčka, restaurace, klima, aby dostal pusinku, no. No jako jo, no. Jo, prus. Ty vole, ale jakože hodně holek to tak má, ale zároveň co pak holky...
který to, hned... Tohle je celková manželka. Jako. Tohle je na vztah. To je na ale vztah. Právě já jsem ten vztah nikdy neměla. Tak, no, jako, tak no, paradox, pak, no, co trochu, to je. Ale, jako, no. A tak to přijde, se spadá, no. Já si myslím, že ona je taková země, s kterou si musíš trochu jako hrát, víš? Že ona bude taková, jako, že chvilku ji nepsát, počkej, ještě napíše sama, když ji bude moc otravovat, kámo, tak to nebude bavit. Já to bych napsal tak jednou za měsíc, vole. A ty bys má... Takhle by jí takhle slina, kámo. Udičku nahodit. Takhle by jí takhle slina, vole. A jednou za měsíc bys jí napsal. A on vždycky, o, David, tak doješ. A já jenom, neotravuj. A říkám ti, byla bys úplně hotová. No jako já vždycky, když mi ty kluci neodepisou a tak, ale... I když, tak se mi to líbí. No, pravdu. Ne, no, ale jako je to tak, prostě to se líbí všem holkám, že jo, když jako by to ne, ho nemají jasnýho a jsou to takový ty prostě hry. Ne? Já nevím, některé holky to nemají, si myslím. Že třeba, já jsem si u Natálie taky myslel, že potřebuje jako zmrdeč. A byl jsem jako, já jsem a byl... A má ho doma. Ale já jsem velký z... Ale... Ale jí se to nelíbilo. No ale postupem časem přišel na to, že jsme byli v tom spolu ve vztahu, že to ona nechce. No, jasně, no. A byla furt na mě nasraná, toto. A furt si, a jako furt jako fňágala po tom hodným klukovi. Mm. Tak pade na pade nějak tak aspoň. Takže teďka jí dávám toho hodného kluka, jakože mám pozornost, snažím se. Jako... A tohle to se snažím. Tohle začneš dělat, to už... Ale pak jsem byl hrozně hodnej a teďka to je takový jako, že se ona se mnou hraje. A já si říkám, co je? Co je? No jasně, no. Jo, každá na to není, no. Každá já si myslím, že takový, až budeš třeba ve vztahu, tak, taky to budeš mít trochu. A nebo si myslím, že možná taky, až bude starší. Protože myslím, že třeba právě takhle mladí obecně lidi, holky a tohle, že to mají takový to, že chtějí, jo, takový to neodepisování a to tak. Když jsi starší, tak už jsi mi takový ten klídek, když napíšeš, tak ti odepíše. Víš, prostě taky to jako, že nechceš myslet na to. Já to třeba teď už taky takhle mám. Já pohodu, prostě když napíšu holce, tak chce, aby mi odepsala, a ne, abych vole dva dny čekal. Jo, tak to jako nedělám, zase, jako, že bych neodepisoval, ale když to dělá ten kluk, nebo že ho nemám tak prostě jasnýho, omotanýho okolo prstu, tak mě to baví víc, než když je to taková, že už od začátku prostě vidíš, že mě prostě chce a že prostě udělá pro mě všechno, tak to je nuda prostě. Jo, takový ten, že ti furt píše. A půjde někam a co děláš, že jo, takový, ráno staneš a máš tam tři zprávy od něj. Taky to zlatíčko, lásko, to bych si poblila. Ale jakože... jo. To je strašně, a nevím, jako že se těm holkám může fakt líbit. Já vím, jako. No, co myslíš, no. Nebo jako... takový, tak si dávaj na stolíčka, prostě moc ti miluji, děkuji ti, že mě Bůh ti se seslal, prostě ti seš, no. Tak to bych střílel, ty vole. To vždycky vidím, a je mi úplně trapně. Já úplně k tomu můžu Zkřízněná duše. A jo, tak jasně, že to každý někdo udělá, někdy udělá, ale je to trapný hrozně. Je to, jakoby, já si myslím, že to jde říct úplně jednodušejc, jakoby, jo, a jak, jo, že jo, to jo. Fakt praví, jako nevím, prostě, i to pos, ne, posraný, jako, miluju tě, stačí, no, to jasně, tam, no. A ne tyhle ty šílenosti. Jo. No, takže tak. Jo, takový ty, takový brzbrýfy. Já to chápu, ale představ si, že pak budeš s ním v tom vztahu, a on se bude furt chovat jako z m***. A ty zrovna v ten moment budeš potřebovat utěšit, třeba něco bude trápit. Jak říkám, pane na pane. Nebo prostě balance. něco, nemůže to být furt jenom ta nuda, no, hodná, no. Prostě. Balanc. jo, to je. Ježíš, já se nesměju, ne? Tak máte spolu všemi, řekněte, ne? To je to ani, že tam máš to stejný. Jakoby má to s někým, no. Jo a jo, vlastně to je, sorry, já jsem myslela, že to máte spolu. Ano, já má to s někým a Natálie to není. Štěku, má to tam být naše ve sebe. No. Máš jako nějaký... Ne, mám strach, co vyleze. Ne. Máš jako nějaký look like toho borce, jak by měl vypadat? Co by měl obsahovat, ten balíček? Jako balíček, nějaký package, jako. No, tak ten borec jako je většinou balíček, jakože... Vždycky chceš jako full package. Něco, jo. Neberem nic špatného. No, jak bys popsala, prostě vzhledově i... Jako já nemám i... jakože typ, jakože jsou to třeba jenom, nevím, hnědovlasí kluci a tak, jako to je jedno, jakou mají vlasy, jaký mají oči a tak, ale tak vysoký kluk, to chce asi každá holka, ale to v dnešní době se moc nesplňuje, protože ty kluci jsou fakt malí, jako. Fakt? Jo? Ty dnešní, nebo dnešní, my ještě asi dobrý, ale ty mladší. Jo, jsou ty... malí. Já my, když jsme šli třeba, já už jsem byl ve čtvrťáku na střední a pak ti prváci přišli, ti byly takovýhle. Fakt? A ty holky byly mají vyšší, já jsem na to čuměl. Fakt ty malý, nebo malý. Mladší kluci dostali strašně později, zase jsou fakt Jo, malý. To je pravda, no. A jako já třeba nepotřebuji jako vysokýho kluka, já jsem malá, jo, ale pak třeba mám tu kámošku Lauru a ta má prostě asi 175 nebo tolik a prostě má problémy, no, aby ty kluci lobby, no. Byli prostě vyšší, že jo, a nejsou. To, já to neznám takový problém, no. To ne, ani jeden z nás zase, to máte štěstíčko, no. Jo, ale jakože mě tohle vlastně nikdy napadlo, myslím. No, ale ne, je to holky tak, na je to tak. Koukaj hodně. Jo. Vlastně? Jo. Představ jo. Si, že vidíš prostě páreček kluka s holkou a, ten, ta holka a ta holka vyšší než ten kluk, to je prostě hrozný, ne, že jo. No, a i ten kluk se cítí špatně. No jasně. Já bych si jako
Jako nenapadlo nikdy. No, jako jo. Se tam vždycky smáli totiž na základce, vždycky to říkali žirafo, stožáre. A byl to takový malý borec, jako. No, tak dneska ty bys mluvil jako kladivo, ty vole. No právě, jakože víš. No, ne, to naopak, ty, ta vejška je dobrá, jako u kluku. Ne, já jsem to rád, jako, abych nechtěl být malý, jak no, jasně. Třeba. Ale bych třeba nechtěl být zase úplně vysoký, jak ty. No už mě přijde. Mě to baví docela. Máš rozhled prostě, no. Jak je tam podnebí? Koukni nad mraky. Ne, a počkej, no a teda dobře. Takže máme vysoký kluk, prostě. To je jako, musí se mi líbit, to jako, asi nemám nějaký tip, ale prostě obličej, jo, zaujmout, jasně. Jako když sportuje, jako to asi nikdo nechce žádnýho, nevím, nebo někomu se líbí, asi nějaký cvaldové třeba. No jasně. Mám ráda jako... Jako ryslé, jo? Jo, to je taky pěkný, hezký ruce, tohleto a hlavně, ať o sebe pečuje. A nějaký jakoby, jako vlastnosti třeba, no, co by jako, jaký by měl vtipnej, jako, no a musím, jako, že to je takový frajer, že se vedle něj jako cítíš jako, nevím, prostě dobře, že se vedle něj cítíš, když s ním někde jdeš a upřímnej, ať nelže tohle z toho, ať prostě komunikuje, jako tím se to dá všechno vyřešit, ale když jako drží hubu a zavře se do sebe, tak se nic jako nevyřeší, no. A hlavně tě prostě vtipnej. Takže komunikativní, vtipnej, tak jo, takový veselý týpek, jako. Pryč, jo, jsem teďka na to. Takže ty ono, a ty taky sportuješ, jo? Ty tancuješ hodně dlouho? Tancovala jsem jako i zahodně a takhle, ale teď už nechodím jako do žádného klubu, že jsme měli pravidelní tréninky, ale když chci, tak můžu jít na nějakou jako open class, nebo nějaký workshop a chodím cvičit jako do fitka, ne jako na ty vaše stroje, ale na kruhový trénink jako s vlastní vahou a s nějakýma těma... To vidíš, když na různý lekce. Jo. Jo? To mě baví, no. Jako, rozumět to, já jsem zkoušela, že bych chodila na ty stroje, mě to prostě nebaví, nebo bych musela někoho mít k tomu a takhle. A tohle se mi líbí, že to je třeba jako hodina, ty tam přijdeš, je tam prostě víc lidí, tak je to motivuje. Na začátku se rozcvičíte, pak to odcvičíte, se rozcvičíte a máš to hotový prostě. A to tam se to jako natahuje, to máte na díl, ne? Tam nejste jako na hodinu. Ne, ale já chodím taky na kondiční trénink. Dynamika. Já nechodím na stroje. Já na stroje, no. Ale jako něco přes hodinku vždycky. Není já, to, ale někdo tam je třeba na dvě hodiny. No to jo, já jako zbytečný. Třeba hodina 10 už mi přijde strašně dlouho. Jo. Třeba 50 minut. Já taky, já do hodiny, jako no. Mě sere ty lidi a... Jo. Už prostě to chci. Já se taky snažím vždycky co nejrychleji z toho odjet, no. Že i já jsem to posrala, že zpětně jako vím a těm klukům to jakoby fakt vadí. Když už pak nežádlí, tak nemá. Jo. No. V dnešní době to ještě větší, ne, že to praskne z kuličky. Ty holky jim rychle dají, tak je to taky jako prostě jako pomrzí. No úplně všechno, to jako to cítíš, jako no. Jo. Ne, počkej. To je pravda. A to není jasný. Ty si třeba myslíš, že s ním třeba nechodíš a ten druhý si myslí, že spolu chodíte, jako. Jo, vy starší. Ne, nevycítíš. Kámo, vy starší. Tak sekunda zbývala. Sekunda. Sekunda. Tak v ten moment, kdyby se tě zeptal, co bys řekl? Proč se smějete, jako? Mě nebo jemu, jak to vysvětluje, ty vole. Někde vymáchli v té Africe, fakt. Že jo? A zase to jste vy, ale vy kluci. Ale ty máš fakt otázky, jako. Je prostě jako, že třeba... Opora. Mhm, roztleskávačka. To by dala vina. To byl on, jo! Jasně. Podepisoval ten Kuběnka, že půjdou, tak tomu... Nevím. Jako nechtěla bych tam jít do takovýho bizáru za málo, kdyby že jo? Kdyby tě třeba dal... Kludišťák, no, zlatýho. A